Pam padadam, bonanza. Pam padadam, kam chodí čůrat. Hlavně hned, hlavně co nejdřív. Nechci vyvolávat paniku, ale vypadá to na virus. Pošlu naše děti pryč. Pardon? Stop! Tak když už netočíte. Doktorko Kvinová, já vás mám strašně ráda, každou sobotu večer vás sleduju. Ne, že bych teda dřepěla doma. Můžu si to nahrát, kdyby mě někdo někam pozval. Já jsem Fran Pine. A já jsem Joe London. Moc mě těší. Promiňte, prosím, ale my tu zrovna pracujeme. Moje milá, vy si ho berete jenom ve filmu, když potom zavřou, máte volno. Mimochodem, ten váš kabát je naprostá bomba. Koupila jste ho v tamtom krámu? Ne, ten je přece z naší kostymérny. Všechno je jen jako. Jako? Dokonce i to s Johnem u vás na klinice? Jako?